Krásný nový týden přeji. Začíná nám hezky tím velikonočním pondělím. No a i my budeme mít na dílku, zdá se mi, možná to totiž bude týden za odměnu. Tak tento týden nám může nabídnout přesně to, co potřebujeme za odměnu. Částečně se to může týkat ještě toho podivně rozvyklaného víkendu a toho, jak nám bylo, jak jsme třeba ještě cítili nějaké dlouhodobé dozvuky zimy. Zdá se, že i kdyby to bylo těžké, tak tenhle týden nám ve všech těch tématech docela uleví, a nebo přijde to rozřešení samo od sebe. Přijde nějaké řešení, přijde nějaký zážitek, který to docela spraví. A nebo nám dá ty informace, po kterých jsme celý ten víkend tak nějak prahli a marně toužili. Jinak se máme obecně v tomto týdnu více zaměřit na novinky, na něco, co chceme dělat poprvé, až jako na takové obrození a přemýšlení o sobě nebo o svém životě ve zcela novém světle. Nejvíc příležitostí, zdá se, dostanou lidé, kteří se pustí do něčeho komplet nového. Půjde jim to od ruky, budou mít radost. A možná to pro ně bude nějakým způsobem i osudové a zjistí, že se na tohle vlastně tak nějak nenápadně dlouho připravovali, nebo je na to připravoval osud. Takže v tomto směru to může být docela bingo týden pro některé. Snažme se ale v té praktické rovině tento týden využít pro srovnání všeho, co srovnat potřebujeme, co potřebujeme dát do pořádku. Budeme mít velmi rychle čistý stůl, jako fakt čistý stůl. A vlastně nám to ani nedá tolik práce. Rozhodit sítě tam, kam dlouhodobě se odvažujeme, kam dlouhodobě vážně chceme,